Dobrý den, dámy a pánové, vážení hosté, pane náměstku, pane europoslanče, jsem moc rád, že můžu přivítat i Christiana Gebla z Německého zemědělského svazu, předsedu odboru pana Duvka, a samozřejmě jsem moc rád, že tady máme i zástupce politických stran, někteří už jsou přítomni, někteří jsou ještě na cestě. Máme informace, že D1 je opět, jak bych chtěl říct, ani nepřekvapivě opět zablokovaná, takže někteří tam stojí v koloně, takže budou postupně dojíždět. My jsme ve velmi složitém období, protože se nám tady protíná časová linie několika pro zemědělce v České republice velmi důležitých věcí. Na straně jedné ministerstvo zemědělství finišuje přípravu národního strategického plánu, kterou musí ve velmi krátké době poslat do Bruselu Evropské komisi k předběžné konzultaci a máme jenom několik měsíců na dofinalizování tohoto národního strategického plánu a jeho finální předložení na konci letošního roku, respektive 1. ledna. Proti tomu tady máme, jako v minulosti, velmi často při těch důležitých věcech volby, které můžou vlastně zcela radikálně změnit názory některých představitelů a možná budoucího ministra zemědělství na nastavení zemědělské politiky v České republice. A v takovémhle klimatu se velmi obtížně pracuje na přípravě národního strategického plánu, protože tady prostě neexistuje jednotná shoda politiků na tom, jak by mělo vypadat české zemědělství, jak by měl vypadat český venkov. Ať se nám to líbí nebo ne, tak my se musíme s tady těmi okolnostmi vypořádat. Máme za sebou jednání trialogu, které byť ještě není úplně dokončeno, protože Evropský parlament ještě neschválil výsledek trialogu, nicméně předpokládám, že se tomu tak ještě v letošním roce někdy na podzim stane. Ale máme tady za sebou výsledek trialogu, který je pro nás, jako pro české zemědělce, relativně rozumný, a to proto, že nám dává poměrně velkou míru volnosti a flexibility, jak ten národní strategický plán nastavit. Samozřejmě, že diskutujeme s našimi politiky, diskutujeme s vedením ministerstva zemědělství ohledně nastavení těch klíčových věcí, jako je třeba platba na první hektary, jako je otázka přesunu finančních prostředků mezi pilíři, samozřejmě otázka zastropování přímých plateb, či nezastropování přímých plateb. Je to i otázka nastavení ekoschémat a také samozřejmě podpora organizací producentů, případně samozřejmě kofinancování programu rozvoje venkova. To jsou všechno věci, které nás vedou k tomu, abychom velmi intenzivně diskutovali, a proto jsme zvolili i tuto konferenci, a o to je důležitější, že je před volbami, že můžeme vysvětlovat naše názory, naše pohledy a naše požadavky nejenom k současnému vedení ministerstva zemědělství, které je relativně velmi dobře zná, ale samozřejmě i k těm politikům, kteří dneska řídí ministerstvo zemědělství a možná v budoucnosti budou těmi lidmi někdo jiný. Já bych chtěl říct, že nám jako zemědělskému svazu vždycky šlo o to, abychom měli rovné podmínky. Rovné podmínky jak na té evropské úrovni mezi českými zemědělci a zemědělci v okolních zemích, ale také rovné podmínky uvnitř jednotlivých členských států, potažmo v České republice. Velmi často se hovoří o tom, že dotace pokřivují tržní prostředí, a všichni víte, že tomu tak bez pochyby je, protože kdyby tady nebyly dotace, tak bychom nemohli prodávat naši produkci za ceny stejné jako před 20 lety. Nikdo dneska nepracuje za příjem stejný jako před 20 lety, snad s výjimkou zemědělců. A to umožňují samozřejmě podpory a dotace vyplácené v rámci společné zemědělské politiky. Ale je otázka, jestli je to správně, protože každý podnikatel, včetně zemědělce, si zaslouží férovou odměnu za svou práci a bohužel jsem přesvědčen o tom, že zemědělci tu férovou odměnu nemají. A to příští období samozřejmě nás vede k tomu, že tady může ta situace být ještě horší, a proto i ta diskuze, velmi intenzivní diskuze okolo toho nastavení. V Evropské unii končí každý den 1000 zemědělců. To jsou slova
a čísla, které velmi často na svých jednáních říká pan eurokomisař Vojčechovský. Ale neplatí to v České republice. V České republice od vstupu do Evropské unie, kdy jsme u nás měli 19 000 zemědělců, těch, kteří žádají o dotace a lze s určitou mírou tolerance říct, že jsou to profesionální nebo profesní zemědělci, tak v roce 2020 je těch zemědělců 30 000, neboli od doby vstupu do Evropské unie se zvýšil počet zemědělců v České republice o 37%. A to především v těch zemědělcích, kteří mají 5 až 10 hektarů. A ukazuje to, že současné nastavení a zvýhodnění malých zemědělců funguje. Proto s velkými obavami my jako Zemědělský svaz vnímáme diskuze o dalším zvýhodňování malých zemědělců a znevýhodňování těch zemědělců větších, těch profesních. Velmi citlivě vnímáme útoky proti zemědělským družstvům a akciovým společnostem. Nelíbí se nám takové výrazy, jako jsou agrobaroni. Je to v podstatě návrat k, a já se nebojím říct, k fašizující a komunistické propagandě, protože když fašisté útočili na Židy, tak říkali, že jsou to krysy, museli jim dát negativní nálepku, aby je společnost odmítla. Když komunisté chtěli zlikvidovat z rodinné farmy sedláky, tak jim dali nálepku kulaka. My dneska jsme v obráceném gardu a větším zemědělcům dáváme nálepku agrobaronů. Měli bychom si dávat otázku, proč tomu tak je, komu to vyhovuje a co tím sleduje a jestli takováto propaganda je pro naši demokratickou společnost akceptovatelná či nikoliv. Velmi často se tady hovoří, že větší zemědělci jsou ti, kteří jsou bohatí. Přitom zapomínáme, že průměrná právnická osoba v České republice, to je ta, o kterých hovoříme, že jsou větší, tak průměrná právnická osoba má 172 vlastníků. 172 lidí, kteří se v minulosti rozhodli, že nebudou hospodařit na svých průměrných 9 hektarech, že se dají dohromady, že budou hospodařit prostřednictvím jedné právnické osoby, ať je to družstvo nebo akciová společnost, a že budou díky tomu silnější a konkurenceschopnější. A přesto dneska o nich hovoříme jako o těch špatných, přestože místo toho, aby natáhli ruku ke státu a řekli, já jsem malý, dej mi peníze, protože chci hospodařit a žít, se dali dohromady. A přestože jsou to právě tady ty právnické osoby, které u nás drží významné množství živočišné výroby a citlivých komodit, tak přesto o nich hovoříme negativně a dehonestujeme jejich práci, přestože si to nezaslouží. Když hovořím o tom, že v České republice přibývalo zemědělců podle posledního vyjádření Českého statistického úřadu, podle agrocenzu v České republice je 95 000 zemědělců. 95 000 přepočtených zemědělců, to skutečné číslo je větší. Ale Český statistický úřad už do toho nezapočítává těch 250 000 vlastníků těch zemědělských podniků. Protože my ten podnik vnímáme jako jednoho zemědělce, ale on to není jeden zemědělec. Je to těch 172 vlastníků, 172 lidí, kteří ne, že vždycky sami hospodaří, když v mnoha případech jsou to i pracovníci a zaměstnanci těch podniků, tak v mnoha případech jsou to lidé, kteří pracují v jiných oborech, ale přesto lze o nich říci, že jsou to zemědělci, protože se rozhodli svůj majetek vložit do zemědělských podniků a prostřednictvím nich hospodařit. Já bych chtěl říct, že my jsme v situaci, kdy Česká republika je jedna z mála zemí, snad ještě možná se Slovenskem, kde se průměrná velikost jednoho zemědělce zmenšuje. Všude jinde se průměrná velikost zemědělce zvětšuje. Neustále hovoříme o tom, že Česká republika má největší průměrnou výměru jednoho zemědělce na hektar. Jednoho zemědělce na hektar zemědělské půdy.
A už zapomínáme, že čeští zemědělci, stejně jako evropští zemědělci, jsou ovlivňováni cenou potravin a komodit na světových burzách. My netvoříme cenu, za kterou prodáváme svoji produkci. My ji pouze přijímáme a musíme se přizpůsobovat. A kdo tvoří cenu na světových komoditních burzách? Jsou to američtí, australští, jsou to zemědělci z Latinské Ameriky, jsou to zemědělci z Ruska. A přitom průměrná velikost zemědělce třeba v Kanadě je 315 hektarů, v Argentině 590 a průměrná velikost farmáře v Austrálii 3000 hektarů. A my máme pocit, že náš v uvozovkách 150-hektarový nebo 130-hektarový zemědělec je ten velký. A přitom ten náš 130-hektarový zemědělec musí vyrobit produkci za stejné ceny jako ten 3000-hektarový farmář v Austrálii. A máme pocit, že musíme tu naši velikost, která je naší konkurenční výhodou, nějakým způsobem eliminovat. A to se prolíná celou tou diskuzí o společné zemědělské politice, jak na evropské úrovni, tak na úrovni České republiky. A my si myslíme, že je to špatně. Že je to naprosto chybná teorie a naprosto chybná úvaha. My bychom měli vědět, co chceme od zemědělců, jestli chceme kvalitní, zdravé, bezpečné potraviny, jestli chceme, aby zemědělci byli vedle toho schopni hospodařit zodpovědně s ohledem na životní prostředí, nebo jestli chceme rozbít to, co tady máme, a z malých udělat velké a z velkých udělat malé, protože kamarádi s určitou skupinou politiků. A já si myslím, že to už jsme tady zažili několikrát v minulosti a konečně bychom měli nechat o tom, jak velký bude který zemědělec, rozhodovat trh a ne politiky. A taky si myslím, že bychom si měli vážit práce zemědělců, ať malých nebo velkých, bez ohledu na to, jestli zrovna mají 50 hektarů anebo 3000 hektarů. Myslím si, že to je to, co je důležité. Já bych chtěl říct, že my jsme v situaci, kdy vedle toho, že diskutujeme o společné zemědělské politice, se vede ještě jedna paralelní diskuze, která nelze od zemědělství a od zemědělské politiky oddělit. A to je diskuze o zelené dohodě. Je to diskuze o tom, co bude ovlivňovat evropské potažmo české zemědělce. Zelená dohoda, myšleno farm to fork strategie, strategie pro biodiverzitu, strategie pro ekologické zemědělství a mnoho dalších a dalších strategií. A já věřím, že o tom tady bude velmi podrobně hovořit Martin Hlaváček. Jsme v situaci, kdy Evropská komise navrhla několik nástrojů, které mají řešit současné problémy vztahu zemědělství a životního prostředí a klimatické neutrality, které jsme si vytýčili jako cíl pro naši společnost. A ono se ukazuje, a varování zemědělců těm výsledkům některých studií předcházely, že ty návrhy a ty řešení nejsou příliš šťastná. Protože povedou k jedné jediné věci, ke snižování potravinové produkce v Evropě a jejím nahrazením v zemích třetího světa, a to i přesto, že potravinová produkce v Evropě je ekologicky méně zatěžující ve vazbě na klimatickou změnu, než produkce potravin v Latinské Americe, třeba například. Já jsem přesvědčen o tom, že naší povinností je to říkat, naší povinností je na to upozorňovat, protože ať se nám to líbí nebo ne, my se snažíme hospodařit zodpovědně ke krajině. Čeští zemědělci dlouhodobě snižují spotřebu přípravku na ochranu rostlin. Jsme pod průměrem Evropské unie. Dlouhodobě snižujeme množství používaných hnojiv. Na hektar zemědělské půdy jsme pod průměrem Evropské unie. Dlouhodobě snižujeme množství používaných antibiotik. Jsme pod průměrem Evropské unie. Zvyšujeme ochranu půdy před erozí. V podstatě víc než 10 let. Tady máme různá opatření v různých formátech a v různých způsobech, která velmi významně zasahují do svobody hospodaření na půdě právě proto, abychom chránili půdu, kterou vnímáme jako společné vlastnictví a společnou hodnotu pro celý náš národ.
A jsem přesvědčen o tom, že ty výsledky jsou zcela nepopiratelné a prokazatelné, protože přestože máme erozně ohrožených řádově něco přes 50% ploch, tak množství eroze je mizivé v České republice. Jakkoliv mediálně je to zajímavé téma a z každého konkrétního případu se udělá velká bublina. My jsme opravdu dokázali zlepšit tu ochranu velmi významně a razantně. Česká republika má pátou největší plochu ekologického zemědělství v Evropské unii. Máme tady zhruba 15% ploch v režimu ekologického zemědělství a přestože teď opomíníme to, že je tady velmi malá produkce biopotravin z této plochy, tak přesto Evropská komise říká, že je to málo, že to máme zvýšit o 10%. Ale my přece nemůžeme produkovat něco, co spotřebitelé nejsou schopni ochotni kupovat. My potřebujeme nejdřív přesvědčit obyvatele, aby to kupovali a pak to teprve můžeme produkovat. Nejde to dělat obráceně. Tu zkušenost my jako Česká republika, ale jako i země, které mají zkušenost s komunistickou minulostí, máme a víme, že to prostě nefunguje. Že to prostě nefunguje. Já jsem přesvědčen, že každý zemědělec, každý občan má zodpovědnost za budování tohoto světa. A naše okolí, naše krajina, naše příroda, naše mikrosvěty jsou obrazem toho celoplanetárního pohledu. A jsem přesvědčen o tom, že my jako čeští občané a čeští zemědělci rozhodně neignorujeme potřebu chránit krajinu, přírodu a životní prostředí. Vnímáme problémy, které před námi stojí ve vazbě na klimatickou změnu, na problémy s biodiverzitou a dalšími věcmi a jsme připraveni se podílet na jejich řešení. Ale ta řešení musí mít racionální základ. Nemůžeme dělat něco, o čem nejsme přesvědčeni, že přinese očekávaný výsledek, potažmo, že bude znamenat ztrátu příjmů, omezení produkce a v konečném důsledku i zhoršení sociální postavení zemědělců. To připraveni akceptovat nejsme. A proto taky ta diskuze, předvolební diskuze z politiky, protože oni musí vědět, že na nich bude záležet, co my jako zemědělci budeme nebo nebudeme dělat, jestli spolu budeme spolupracovat na řešení těch problémů, anebo jestli spolu budeme bojovat. Já vám všem děkuji za pozornost. Tolik na úvod a na zahájení té dnešní diskuze. Já jsem moc rád, že jste přijeli a že mám možnost se s vámi potkat osobně. Jsem přesvědčen o tom, že ta vystoupení, která tady dneska budeme mít a tu možnost diskutovat s našimi politiky, jsou klíčové pro nastavení budoucnosti našeho zemědělství. A ať se to někomu líbí nebo ne, a ať to někdo popírá nebo nepopírá, potravinová, stejně tak jako energetická soběstačnost České republiky, je klíčová pro to, abychom jako země obstáli v tom budoucím vývoji. Abychom se mohli hrdě podívat komukoliv do tváře a říct, co si myslíme, protože pokud nebudeme svobodní a budeme záviset na dovozu potravin, na dovozu energií, na dovozu pohonných hmot a dalších věcí, tak jsme vždycky poddanými. Vždycky budeme poddanými a ten, kdo nám ty komodity bude dodávat, nám bude diktovat, jak se máme chovat. A my si můžeme vybrat. Buď to budeme poddanými a budeme tvrdit, že je to pro nás výhodné, možná krátkodobě, anebo budeme národ, který má svou hrdost, který ví, že si můžeme dovolit říkat lidem, i těm, kteří mají dneska možná tu moc a řídí planetu, budeme moci říkat pravdu. A budeme moci říkat pravdu i v rámci Evropské unie a můžeme být v klidu v tom, že někteří lidé tady říkají, vždyť přece důležitá je potravinová bezpečnost v rámci Evropské unie. Ano, samozřejmě. Ale my víme a máme zkušenost, historickou zkušenost, že ne vždycky všechny dohody platí a že občas je bližší košile než kabát. A já si myslím, že COVID nám to ukázal. A jestli chceme být zodpovědným partnerem,
tak jako partner musíme vědět, že nejsme na někom závislí. Tolik z mé strany, děkuji za pozornost, mám posledních 7 vteřin, takže já se moc těším na tu dnešní diskuzi a doufám, že se do ní zapojíte i vy, protože cílem tohoto setkání bylo, abyste vy mohli říct svůj vlastní názor. Děkuji.